Dobrý večer, milí divadelní přátelé a nejen divadelní. Dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního prvního livestreamového vysílání z Podkroví Klicperova divadla, které se jmenuje jak jinak než Podkroví živě, Podkroví live. Budeme se tento týden zhruba od 8 hodiny večerní setkávat v tomto prostoru, abychom vám udělali příjemný večer, abychom vám něco řekli, trošku pospívali, zkrátka dobře, abychom se s vámi trochu poradovali a zabavili. Zítra se můžete těšit třeba na Kamilu Sedlárovou, ve středu na Františka Staňka, ve čtvrtek na Natálku Holíkovou a Vila Valeriána a v pátek na Honzu Bílka. Moji milí, dovolte mi, abych vás oslovoval takto familiárně, protože v tomto pokojíčku mi to přijde správné a takové milé. No a zkrátka dobře, chtěl bych vás požádat o jednu věc. Protože divadlo je věc vizuální a záleží také na tom, jak se u toho člověk tváří, abyste vy sami mohli vidět moji radost, můj pláč, můj strach a také to, co spletu. Zkrátka dobře, abyste z mého výrazu tváře mohli odezírat moje pocity, promiňte mi to, vidíte, je to živě. Rád bych si sundal roušku, poněvadž jsme tu sami pouze s kolegou Martinem, který bude obstarávat jak tento kamerový přenos, tak trochu muziky a já pevně věřím, že vám to nebude vadit a že mě omluvíte. Tak tedy děkuji vám za to a sundávám roušku. Tak, nasadím si i brýle, abych na vás dobře viděl. No a teď nezbývá nic jiného, protože nikoho jiného dnes večer už neuvidíte než mě, abych vás tímto večerem s trochou legrace a doufám i nervozity, ale také uklidnění provedl. Tak tedy jdeme na to. Moji milí, začneme pěkně z ostra. Začneme pohybem, začneme tancem a rytmem. Teď bych poprosil o hudební doprovod Martina, který přišel. A prosím, řiďte se podle mě. Pozor, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. No vidíte, ani to nebolelo, že jo? Je to krásné, je to mladé a talentované. Dobře si zapamatujte, prosím, tento pohyb, protože každý den budeme přidávat jistou část k této choreografii a v pátek si společně všichni zatančíme. Já doufám, že se přitom natočíte a že nám vaše obrázky pošlete na náš live stream, tedy do zpráv. No a my půjdeme dál. Jsem optimista. Na svět jsem přišel roku 1978. Téhož roku odešli navždy Aram Chačaturian, Jarmila Kurandová či Ed Wood. Konalo se mistrovství světa ve fotbale, kterého se naše tehdy československá reprezentace nezúčastnila. Ovšem naše hokejová reprezentace získala stříbrné medaile na mistrovství světa konaném téhož roku v naší stověžaté metropoli. Medaile se udílely na základě počtu vstřelených branek a předstihli nás pouze reprezentanti SSSR. Sport ovšem nikdy nebyl mým koníčkem, což je vám jistě jasné od prvního pohledu na mě. Tedy, když jsem se narodil, vážil jsem 3,95 kg. Po prvním měsíci ovšem má váha sahala téměř již k 5 kg. Poměrně trefně tento stav vystihla přítelkyně mojí maminky, která, když ji potkala s kočárkem, nahlédla do něj a s neskrývaným údivem řekla: leží ti jak kláda.
Mé dětství bylo radostné. I přesto, že mi maminka musela uvazovat na krk kotletu, aby si se mnou hráli aspoň psi. Ty němé tváře mi rozuměly. Vše se změnilo s nástupem do základní školy. Děti pochopily, že u mě vždycky najdou nějakou maškrtu a na konci školního roku nebylo spolužáka, se kterým bych aspoň týden neseděl v lavici. Největšího projevu náklonosti jsem se ovšem dočkal v 5. ročníku základní školy od starší paní učitelky ruského jazyka a výtvarné výchovy, která si mě posadila přímo k sobě za katedru. Nutno poznamenat, že v mládí prošla Mauthausenem, a tedy byla do konce života jaksi nedojedená. Díky ní se mi podařilo v průběhu školního roku srovnat váhu s ostatními spolužáky a zařadit se tak do šedého průměru. A byla to také ona, kdo mi v rámci výtvarné výchovy, když všichni dostali za úkol namalovat portrét Alexandra Sergejeviče Puškina, šeptla něžně do ouška: ty ne, Jeníčku, ty namaluj lokomotivu. Ale dost už veselých příhod ze školních škamen. Rád bych zmínil jednu příhodu, která se mi stala v mém rodném městečku. Rozléhaly se nad ním širé obilné lány. S kamarády jsme v době žní objevili na jednom nedalekém poli stoch, z něhož se přenádherně skákalo do slámy, jež byla roztroušena kolem. Nutno říci, že počasí tehdy bylo horké a půda vyprahlá, stvrdlá a rozpraskaná jako ústa žíznícího na poušti. Bavili jsme se tedy tímto skákáním a bylo nám krásně. Jednoho dne však museli přátelé odejít dřív a já zůstal u stohu sám. Po chvíli jsem se rozhodl, že taktéž odejdu, ovšem až po posledním skoku. Odrazil jsem se mohutně z vrcholku a cítil, jak mi narůstají perutě. Letěl jsem, letěl, posléze klesal a klesal. V té chvíli jsem si uvědomil, že sláma, do které bych měl něžně dopadnout, zůstala kdesi daleko za mnou. Země se nezadržitelně blížila. Dopad byl doslova drtivý. Rozdrtil jsem si obě paty. Jako slavný beznohý pilot Meresjev jsem se plazil prachem po vyprahlém poli domů. Po 3hodinovém snažení jsem konečně dospěl ke 3 schůdkům, vedoucím ke dveřím našeho domu. Z posledních sil jsem se k ním vysoukal a ležíce na břiše, s tváří téměř u dveří, chtěl jsem zaklepat. V té chvíli ovšem šel tatínek s košem a dveře se otvíraly ven. Ten dutý náraz slyším ještě dnes. Se zlomeným nosem a rozdrcenými patami se do školy chodit nedá. Nastoupil jsem tedy až do 2. pololetí. Ale dost už o mém dětství a věku jinožském, pojďme se věnovat mému působení na Prchnech, která znamenají Cheb, ale také Zlín a Ostravu a samozřejmě můj milovaný Hradec. Za těch více než 20 let jsem stvárnil několik desítek zapomenutelných rolí. Bylo jich něco přes 200. Tak namátkou. Mlynář v Lucerně, Antonio v Kupci Benátském, v různých nastudováních Rome a Julie jsem hrál otce Lorenza, Capuleta a Mercutia, v Hamletovi krále Klaudia, Jeníka v Prodané nevěstě, Bobíka Bobbyho v Mrzáku Nišmanském, Mohéra ve Spiklencích, Tajemníka v Asanaci, Fortunáta v Poprasku na Laguně, Jalmara Egdala v Divoké kachně, Parsonse v 1984, také Františka Nedvěda v Medvědech a v neposlední řadě starostu Ulricha v Republice Králové. Ani televizní obrazovce a filmovému plátnu se nevyhýbám. Snad jen telegraficky. Helena, Letiště, Ordinace v Růžové zahradě, Policie Modrava, Kriminálka Anděl, Ohnivý kuře, Metanol, Dukla 61, Spravedlnost, Kobry a užovky, Mamas and Papas a tak dále a tak dále. Rozhlas miluji a pracuji v něm celkem pravidelně. Podílím se autorsky na fungování 2 kapel a z tohoto poměrně širokého záběru si potom můžete pod heslem Jan Vápeník v jedné z největších internetových databází dramatické tvorby a umělců přečíst toto. Jan Vápeník. V Západočeském divadle Cheb stvárnil roli kocourka Pižli Vyžli, dále hrál v Ostravském divadle Petra Bezruče Maxi Psafíka, v ostravském dabingovém studiu vytvořil hlavní roli Skipyho ve stejnojmenném seriálu o nezbedném Klokanovi. Nyní působí v Klicperově divadle.
kde si zahrál například žábu či ruského medvěda. Ale jak říkám, jsem optimista. Až půjdeš tam, kde není skoro nic, kde jenom vítr samým sněhem hrál, pozdravuj jednu dívku u hranic, kterou jsem kdysi tajně miloval, až začnou zuřit bouře na pláních a řeky znehybní pevný led. Doufám jen, že ji ochrání před vichřicí a zimou teplý plet. Vlasy má, doufám, pořád vlnité a dlouhé tak, že jí po pás splývají. Vlasy má, doufám, pořád vlnité. Ty mi ji nejvíc připomínají. Až půjdeš tam, kde není skoro nic, kde jenom vítr vždycky samým sněhem hrál, pozdravuj jednu dívku u hranic, kterou jsem kdysi tajně miloval. Pozdravuj jednu dívku u hranic, kterou jsem kdysi tajně miloval. Můj milý, teď přichází chvilka, kdy vás požádám, abyste si připravili nějaké dotazy, které byste mi mohli napsat, a oni se mi zobrazí tady na monitoru, já bych vám na ně potom třeba odpověděl, respektive ptejte se mě, na co chcete, já na co chci odpovím. Ale taktéž vás upozorním na jednu takovou malou soutěž, kterou tady uskutečníme. A je to soutěž o naši roušku, kterou vám za chvilku ukážu, která vznikla v našich krejčovnách. Naše dámy ji ušily. No a vy, pokud odpovíte správně na otázku, tedy spíše na hádanku, kterou vám přednesu, no tak ji můžete získat. No a teď už se ale vrátíme k tomu, o čem jsem chtěl mluvit na začátku, a tedy o kytici Karla Jaromíra Erbena. Já si dovolím vám odcitovat část kytice a potom vám ji přeložím do dvou velmi výrazných jaksi jazyků, tedy nářečí, abych se vyjádřil přesně, do ostravského a do brněnského. Tak dámy a přátelé, prosím, začínáme. Říká umrlec své milé. Pěkná noc, jasná, v tu dobu vstávají mrtví ze hrobu a nežli zvíš, jsou k tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? No a ostravsky by to mohlo znít zhruba nějak takto. Fajná noc. Dobrá. Včil vylezají mrtvory z dňury. Než se rozhlédneš, jsou tu. Tu žroba nelepí ti?
No a brněnsky by to mohlo být. Ty totok je ale betelné temno, toť totok. Co chvílu skákají studení ze spacáka. Než otřeš bůlvu, stojí a ti za podstavcem. Co lamo, si v klidu? Pokračujeme druhým vhledem do Erbenovy kytice, taktéž z balady Svatební košile. Opět umrlec hovoří ke své milé a ona mu jednou větou odpovídá. Moc má, panenko, moc se ptáš, jen honem pojď, neť však uhlídáš. Jen honem pojď, čas nečeká a cesta naše daleká. Co to máš, milá, v pravici? Nesu si knížky modlící. Zahoď je pryč, to modlení je těžší nežli kamení. Ostravsky by to mohlo znít zhruba takto. Kaj si taká zvědavá robka? Ty kura, pojď, bo není čas. Co to máš v pazuře? Prave. Brožuru od velebníčka. Ty mrdni s tím do dupy, bo tě to brzdí. Brněnsky by to mohlo znít asi tak. Ty jsi jakási rozpindořená. Hebni plotvory, bo však to zmerčíš. Ty ale mrskni ocasem nebo tu vykvetu. Co to máš a co to žmoláš v tej pravačce? To jsou svatý časáky. Jebni to do kela, ten katechismus, však je to těžký jak svině. No a do třetice se s vámi rozloučím závěrem, kdy všechno dobře dopadne a pana poslouchá toto. Dobře se s panu radila, na boha, že si myslila, tvé tělo bílé, spanilé, pozbylo by pak košile. Ostravsky by to mohlo znít opět zhruba takto. Pěkně, babo, pěkně, svatá Marička ti stala za dupou. Kdybys nebyla pevná v papučách, byla bys v řití jak baťa s dřevakami. No a brněnsky? Sivo klendu šťávo, vrchní ti dal palec nahoru, že s ním tak vykývala. Kdybys jináč blbla, zařvala bys raz, dva pod ventro. No a teď se budeme věnovat vašim dotazům a té soutěži. Já bych vás jenom upozornil a ukázal vám tu roušku, která vypadá takto. Je krásná, žlutá, sluníčková. Je to opravdu vrcholný výrobek naší krejčovny, teda co se roušek týče, myslím. Tak, já vám teď budu čekat. A zdraví nás Vojta Dvořák. Vojtěchu, taky tě zdravíme. Nazdar, viděl jsem tvoje video, je to krásný. A Max, náš černý kůň z Richarda III. Taktéž zdravíme. Ano, ano. A je tam Max s rouškou, přesně tak, tady vzadu. Dámy a přátelé, s bílou rouškou, to je náš Max. No, Ostrava zdraví, paní Holíková, taktéž zdravíme. Já jsem si pro vás ještě připravil takový malý vizuální vtípek, který jsem dostal od kolegy Kuby Tvrdíka. Tento vtípek se jmenuje Žralok. Tak pozor, soustřeďte se a můžeme začít. Táda, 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 táda. No tak to byl takový malý vizuální vtípek pro vás, takový vhled do té naší herecké kuchyně. A podívá, zvykl jste si na Hradec Králové a jak se vám u nás líbí? Ano, no líbí se mi báječně. Hradec je skvělé město, lidé jsou tady vstřícní, usměvaví a moc hezky se s nima povídá. Já jsem teda nestihl ten druhý, proč vápno nemá roušku, Richard Uhlíř. Ríšo, kdybys viděl začátek, tak jsem se všem omluvil, protože jsme tu jenom dva a poprosil jsem ty, kteří se dívají, aby mě omluvili, protože divadlo je věc, kde je třeba vidět na obličej a je dobré dělat divadlo bez roušky. Tak se ještě jednou všem omlouvám, že jsem si to dovolil. Já vám děkuju za ty dotazy a teď přistoupíme k naší soutěži. Hádejte prosím povolání, které je divadelní a pro divadlo velmi zásadní. Přečtu vám takový text a vy zkuste hádat, o které povolání jde. Divadlo je umělecké pracoviště, jehož hlavní součástí jsou lidé, jejichž pracovní povinností je předvádět se a rychle nastartovat své emoce.
což má denně na talíři člověk, který slouží jako nárazník mezi ředitelem divadla a ostatními zaměstnanci, snad s výjimkou účetních. Znal jsem jednoho zastánce tohoto povolání, který, když vypukly vášně, zmizel z divadla na několik dní. Jenom tento člověk může pěstovat umělecký soubor, dát mu program, vydobít divadlu i sobě nesmrtelnou slávu, nebo naopak. Já doufám, že už všichni tušíte. A teď ještě poslední indicie. Slovo, které vystihuje jeho pozici, je, abych se držel té námořnické terminologie, označil bych ho jako kormidelníka. Tak a teď už čekáme jenom na to, kdo se nám ozve a my budeme losovat a vylosujeme potom výherce této roušky žluté, krásné z našich divadelních krejčoven. Tak, čekáme. Mezitím vám řeknu jeden krátký for. Jak potká černý sněhulák bílého a ten bílý sněhulák se ptá toho černého. Je, ahoj, mu říká, ty jsi z Afriky, že? A černý se na něho otočí, podívá se a říká, ne, z Ostravy, vole. No, to byl takový ostravský for. A teď čekáme předseda vlády Patrik Borecký. No, pane Patriku, ne, bohužel, takhle to není. A myslím, že dnešním výhercem se stává pan Jan Kostřiba, který odpověděl správně, ano, toto povolání je umělecký šéf. Jene, já vás poprosím, abyste se s náma spojil na našem FB účtu a do zpráv nám poslal vaši adresu a my vám na tu adresu pošleme tuhle tu krásnou žlutou roušku. Tak a teď, aby jsme ukončili tento vstup, tento krátký, krásný vstup se soutěží, mám pro vás ještě jeden takový malý vizuální for, který jsem nazval krátkým jménem Komár. Protože, ještě abych to uvedl, divadlo se neskládá jaksi pouze z toho, že někdo někde mluví nebo tancuje, ale také výraznou částí divadla je pantomima. No a tak se zkusme podívat na ten for jaksi beze slov. Má pouť ta spousta mil přes klíny hor, peklem i nebem. Čas šel a já tu žil, byl s vodou chlor, jet hlínu s chlebem. Já vím, jakej pak div, že s každým dnem má pouť se krátí. Kéž mám, co měl jsem dřív, kéž se to vrátí. Kde jsou dny snů a her,
kdy světskej ráj jsem hledal u žen. Jsi mlád, tak prý jenom ber, ber, co kde daj, zůstaň i dlužen. Já bral a rád se zdejch smích žen či drink, co dřív mě schvátí. Čas her, čas lásek mejch, kéž se to vrátí. Pár tučnejch let, aplaus a vděk, u nohou svět, ráj a zlatej věk. Tisíce žen, co zbořej sál, já tu hrál prim, já tu byl král. Můj otče náš sněl křížem kráž, kéž se to vrátí. Má pouť těch jar a zim a krev mejch cév je dál jak rubín. Čas šel a já šel s ním, zhořknul můj zpěv, zní mi z hlubin. Já šel, šel bos a sám, a šťastný vlak jel jinou tratí. Dny zlí jste pryč ty tam, kéž se to vrátí. Časů trap a pos, štvanic a pět, škrtnutej klos, zmarněnejch let. Ať jsem tu vlál, jak černej flor, havran ať řval, svý nevermore. Tornu mi vzal, šel bos a dál, kéž se to vrátí. Dámy a pánové, já vám děkuju, že jste se dívali na dnešní první díl Podkroví live, Podkroví živě. Loučí se s váma Janek Vápeník a zítra od 8 hodin se můžete těšit na Kamilu Sedlárovou.